Můžu se vás zeptat? Ne. Já slyšel? Co si myslíte o problémech dnešního světa, jako o globálním oteplování, nebo... Scheiße, Adam! O ozonu! Přece jenom je nový rok a měli byste se zamyslet, jako... Už nejste v té fázi, kdy jako si můžete studovat a dělat, co chcete. Zhruba před třema hodinami, ale už se dostáváte do fáze, kdy jste prostě v produktivním věku. Co si myslíš o životním prostředí? Já neházím. Co? To by je jedno, že lidi vyhazují odpadky do přírody. Jak jsi smí ego? Dobře. A Adam čumí, že budu. Myslíš si, že když mám německý jméno, tak umí německy? Ne. Proto mi to tak baví. Kdybyste se svůj smále dot objektiv. Ne. Jedničku. Ukaž zuby, zuby! Za zubu. Co? No to nefunguje. Plánujeme jít spát, nebo ne? Spánek je pro sračky. Dobře. A kolik je? A to jsi si vybral z placa. Půl. Čtvrtý. Co mi Eliška řekne ve 3.24? Já bych spal. Možná ty. Já bych sral. A co ty? Hraješ. Hraju? OK. Zo, koukejte si na to, co se stane teď. Na to čte. Ano. Zamíříme, děcka. Zamíříme. OK, Vánoce už jsou. Ty krása. Jo, ty jsi dobrý. Jo. Adam. To je, furt házím. Ne, už ne. Ne. To mě nevadí. To jste měl dostat, ty by to dostal něco pěkné. Zlo, špíle, kamča. Unzevej kamča. O. Jo, dá si skoro střed, a br nevadí. Kamča. Už mě to chvíle. Jo, Filipe, to samozřejmě tak. Ne, tak ty kam je lepší než já. Buďte šťastný, nový rok. 2011. Jsme šťastný. Máme se rádi, nemáme se rádi. Budeme se mít rádi, nebudeme se mít rádi. Už začíná dosáhnout do tváře.